Dobrý den, jmenuji se Martin Lípa a dneska mám pro vás totální specialitku. Krásný designový byt v Sinkulově ulici v Praze 4 Podolí. A jaké všechny vychytávky se nachází na jeho 101,5 čtverečních metrech, vám ukážu právě teď. Například zavírání horních skříněk této kuchyně. Má ho na svědomí designové studio 5D Atelier a jak vidíte, tak se jedná o pojezd a je vytvořený z drátového skla. Kuchyň samotná je vyrobená firmou Katalpa. Je to česká firma a mimo jiné je zárukou toho, že ta kuchyň něco vydrží. Na kuchyň naprosto přirozeně navazuje velkoryse řešený obývací pokoj s jídelním koutem. Celý prostor je fantasticky nasvícen, protože veškerá okna, včetně vchodu na balkón, vedou na jih. No a aby toho nebylo málo, tak pro všechny nenechavé ručičky tady máme skrytý poklad. Majitelé bytu si při jeho navrhování dali práci i s těmi úplně nejjemnějšími detaily, jako například porcelánové vypínače a zásuvky. Dominantou předsíně je velká vestavěná zrcadlová šatní skříň. Dřevěný doplňky s rukou mistra Holady perfektně ladí s nadčasovostí této retro koupelny. Obě dvě ložnice v tomhle bytě mají okna orientovaná na sever a právě proto je v nich po celý rok příjemný chládek. Každý, kdo má doma velkou hromadu věcí, nepochybně ocení, když je v bytě přítomná komora. Jestli si byt budete chtít prohlídnout osobně, vůbec na nic nečekejte, vemte telefon, zavolte.